Pani Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, uctivé dámy a pánové, dobrý večer. Dneska si všechny události, i některý daleko významnější a truchlivější přečí propuštění pana Kajínka z vězení. Já k tomu mám trošku komplikovaný postoj, protože hrozně bych si nepřál, aby někdo, komu bylo křivděno tím, že bude příliš tvrdě odsouzený za něco, co neudělal. A na druhou stranu hrozně by mě vadilo, kdybych měl být obětí nějaký blamáže, že někdo, kdo něco spáchal, s ním bude nakládáno jako s nevinným. Myslím ale, že u pana Kajínka si nemyslíme, že to byl anděl strážný, ale že ten trest byl nepřiměřený, že ten proces byl divný, několik ministrů spravedlnosti vyjádřilo pochybnosti. Tohle všechno všichni víme. Já to mám, dámy a pánové, ještě o něco komplikovanější. Při památce mojí drahé paní maminky, ta byla totiž velkou faninkou pana Kajínka a já jsem s ní měl často velmi těžký situace, protože chtěla, abych podepisoval různý petice za jeho propuštění. A já jsem to svědomitě odmítal, když jsem vždycky říkal, mami, ale já o tom nejsem přesvědčený, já nemám přístup do toho spisu, já si to nemůžu dovolit tak jednoznačně, jako ty za něj bojuješ. A když jsem se dozvěděl, že pana Kajínka propustili, vzpomněl jsem si samozřejmě na to, jak to prožívala, jakou by měla radost, myslím, že by tam dneska stála s řízkama. Ona by je nosila jenom jemu a pak ještě panu Páterovi Malýmu, když sloužil mše svatý na Štrosmajerově náměstí. Nicméně je pravda, že když jsme se jednou dostali do ostřejšího sporu kvůli tomu, jestli mám já hájit pana Kajínka podle jejich představ, tak jsem se jí zeptal, jaký jsou její argumenty na to, že je nevinnej. Protože maminka trvala na tom, že je nevinen. A zeptal jsem si, jaký má ona argument. A ona mě řekla to slavný, poznám to na očích.